době, kdy naděje skomírala, žila dívka, jejímž jediným útočištěm byla legenda, která si ji žádala zpět. Legenda o ztracené duši princezny z jiného světa. Její cesta vás přiměje uvěřit. Choreografie na motivy Faunova labirintu, se kterou se skupina dostala až na mistrovství České republiky. A pokud se vám ten Faun bude zdát moc hodný, je to proto, že Barča se prostě neumí tvářit